Tak, dobrý den, přátelé. Jsem tu s dalším příkladem na limity. Tentokrát to bude takový trošku speciální tip, protože bude vycházet z jedné základní limity, jo? Tak, koukneme se na to. Máme tady limita pro x jde k nule, sinus 2x lomeno x, jo? Když si tam dosadím, tak sinus 2 krát 0 je 0, sinus 0 je 0, lomeno 0, takže máme typ 0 lomeno 0, jo? Tak. A tenhle příklad se dá řešit v zásadě dvěma způsoby, jo? První způsob je L'Hôpitalovo pravidlo, na který už jako máme natočený nějaký videa, že jo? Protože L'Hôpitalovo pravidlo se dá používat v případě, že máte podíl dvou funkcí a je to typ 0 lomeno 0, jo? Tak když máte 0 lomeno 0 nebo nekonečno lomeno nekonečné, vám to vychází, že jo? A existují derivace toho vršku a toho spodku v těch bodech, v tom bodě 0, a ten výsledek dává smysl, že jo? Tak pak můžete udělat derivace vršku a derivaci spodku zvlášť, jo? Teda tady mluvím jak, že jo, čitatelé a jmenovatelé, jo? Tak. No, nicméně, to je zase ten způsob, že bychom chodili s kanonem na brabce, jo? A navíc to není jakoby, jak to říct, jo? Prostě je to takový brutální, silový způsob, jo? Neelegantní. Tak, mnohem lepší tenhle typ příkladů a ještě další, který si v tomhle videu ukážeme, tak je řešit to hezky elegantně, jo? A vycházet z definice funkce sinů, jo? O který už jsem mluvil, že jo? V nějakém předchozím videu. A součástí definice funkce sinů je, že limita pro x jde k nule ze sinus x lomeno x je 1. Jo? A tohleto prostě budeme považovat prostě za základní limitu. Ta se nedokazuje. Jo? Samozřejmě můžete si vyzkoušet, že jo, že pomocí L'Hôpitalova pravidla, že to teda jako je pravda. Jo? Ale tahleta limita se nedokazuje. Pomocí této limity je definována funkce sinus. Jo? Takže, my to využijeme v tomhletom příkladu. Jak? No, jednoduše, uděláme si tady jako triček, ne? Limita pro x jde k nule. A když mám tady 2x, tak kdybych měl dole 2x, no tak to má být 1, ne? Protože je úplně jedno, jestli tam mám x nebo 2x. Jo, já si udělám jakoby substituci, tak já to udělám takhle, jo. Sinus 2x lomeno, a teďko, dole to vynásobím dvěma, no takže to musím ještě nahoře vynásobit dvěma, že jo? Nahoře, no teďko jsem tady ty dvojky můžu zkrátit. No já jsem si dolů napsal 2x, abych tam měl to samý jako tady, jo? Ale samozřejmě musím, když jsem vynásobil jmenovatele dvěma, tak musím i čitatele vynásobit dvěma, že jo? Abych nezměnil hodnotu toho výrazu, jo? A teď mám v argumentu toho sinu to samý, co mám dole, že jo? A je to vlastně dvakrát tato limita, jo? A tohle je jednička, že jo? Sás je to tak, že tadyhle místo tohohle já bych mohl mít klidně jablíčko, jo? Sinus jablíčka lomeno jablíčko je 1 prostě. Limita pro jablíčko jde k nule, to je důležitý, jo? Když by jablíčko šlo k nule a když x jde k nule, tak i 2x jdou k nule, že jo? Takže, ono to vypadá spíš jako bombička. To si vzpomněl na Bombermana, ne? Tyjo, taková gameska, docela dobrá, co pařila dřív. Tak, nic. Čili výsledek je co? No výsledek je 2, že jo? Dvakrát limita ze sinu 2x lomeno 2x. Tohle je jednička, že jo? Já to jako ještě napíšu, jo? Tohle jde k jedné, takže výsledek je 2, jo? Tak, hodíme si hnedka jako příklad podobného typu, jo, a akorát bude o malý linko složitější, ale uvidíte, že zase to bude strašně podobný a bude to takový intuitivní. Jo, takže co já tu tady mám? Jo, sinus na druhou x, takže limita pro x jde k nule a nahoře je sinus na druhou x a dole je 4x na druhou. Jo? Tak, jak si to můžu upravit, že jo? No můžu si to upravit takhle, že to je limita
pro XDeck 0. Jo, prosím vás, jestli se ptáte, proč někdy píšu LM takhle jako malý a jednou velký, tak je to proto, že jsem jako retardovaný a nemůžu psát, jo. Takže to je, je to úplně jedno, jak to napíšete. Tak. Já si tu čtyřku vyhodím ven před ten zlomek jako jednu čtvrtinu, jo, krát, a tady nechám normálně sinus na druhou x lomeno x na druhou, jo. No a teď konc, že jo, když mám mocninu stejného řádu, že jo, stejnou mocninu, tak to můžu napsat jak? Tak to můžu napsat jako limita pro x jde k nule, kde jsme dali jednu čtvrtinu, že jo, a můžu to napsat jako sinus x lomeno x to celé na druhou. OK? Tak, no a ta jedna čtvrtina mi tady nevadí, že jo? Sinus x lomeno x jde k čemu, když x jde k nule? No to jde k jedné, že jo? Ten vnitřek jde k jedné, jedna na druhou je pořád jedna, krát jedna čtvrtina, výsledek je jedna čtvrtina. Jo? A jsme hotoví. A pořád používáme jenom tu základní limitu a akorát si trošinku upravíme to, co jako limitujeme, jo? Nebo to zadání, že jo? Pro tu limitu. Jo? A nepotřebuju prosím vás žádný Lopitalovo pravidlo, jo? Pro ten typ limit. Tak já si kouknu, jestli tady mám ještě třeba něco dalšího zajímavého. Jo, hele, třeba tohle ne. Tak, limita pro x jde k nule. A co tam je? 5x plus sinus 7x, 5x plus sinus 7x lomeno 2x, jo? Jasně, lomeno 2x, jo? Tak. A tadyhle si odmáznu kousek, jo? A jdem se na to podívat. Takže, za prvý, prosím vás, si to tady roztrhnu, jo? Udělám to jako 5x lomeno 2x plus sinus 7x lomeno 2x, jo? Takže budu mít limita pro x jde k nule. 5x lomeno 2x je co? No to je, x se zkrátí a to je 5 polovin, že jo? 5 polovin plus a sinus 7x lomeno 2x, jo? Já to tady klidně jak napíšu. Sinus 7x lomeno 2x. Tak, co mi to říká, že jo? Jo, tady mi měla i závorka, jo? Ta limita je z celý té věci, že jo? Tak. No. Abych mohl použít tuhle tu základní limitu, že jo, tak bych tadyhle potřeboval mít ne dvojku, ale potřeboval bych tam mít sedmičku, jo. A jak tam vyrobím sedmičku? No, když to vynásobím dole sedmi polovinama, že jo, sedmi dvojky zkrátí a mám tam najednou sedmičku, ne? Ale když jsem to dole vynásobil sedmi polovinama, tak to musím sedmi polovinama vynásobit i nahoře, jo? Čili 7 polovin krát 2x, tohle je 7x. Sinus 7x lomeno 7x, tahle věc jde k jedné, krát 7 polovin je 7 polovin. Jo? Plus 5 polovin je 7 a 5 je kolik? 12. Děleno dvěma je 6. Jo? A výsledek je 6. OK? Takže to je... To je asi z toho ranku, jo? Jenom prostě nepotřebujete... A mohli jsme samozřejmě jít Lopitalem, že jo? Mohli jsme 5 krát 0 je 0, že jo? Plus sinus krát sinus 7 0, to je sinus 0, že jo? To je jaký 0 lomeno 0, jo? A klidně, a mohli bychom udělat Lopitala z tohohle, jo? Pojďme si to udělat Lopitalem, že jo? Co tam musí napsat? Rovná se 0 lomeno 0, ověřuju předpoklady Lopitalové věty, LH, jakože používám Lopitala, a derivuju nahoře, 5x zderivuju na 5, plus sinus 7x zderivuju na co? Derivace sinu je kosinus, takže plus kosinus 7x, krát derivace vnitřní funkce je 7, že jo? Lomeno a dole derivace 2x je 2. Jo, nedělám to jako podíl, dělám to každý zvlášť. Jo. Tady má být samozřejmě napsáno limita pro x jde k 0. Jo? Tak. Kosinus 0 je 1, 5 plus, takže 1 krát 7 je 7, 7 plus 5 je 12, lomeno 2 je 6. Jo? Dobral jsem se k tomu také, že jo? Pomocí Lopitalovy věty. Jo? Buď to. Takže buď to takovýhle jako trik, anebo Lopital. Jsem zastánce tohoto způsobu. Proč? Protože tento způsob jako ukazuje,
že znáte z té matematiky ještě něco víc, než jenom L'Hôpitalovo pravidlo, jo? Když to řeknu, jakoby, jak to říct, hezky, jo? Tady jdete, tenhle ten způsob je, že jdete a prostě tu limitu umlátíte klackem, jo? Vezmete si prostě klacek a brutálně silou do toho jdete pomocí L'Hôpitalova pravidla. Není v tom jako žádný matematický kumšt, jo? Tohle ten postup, ten říká, že jako jednak máte tuhle znalost, jo? Že znáte nějakou základní limitu pro sinus, a jednak říká, že prostě umíte vymyslet nějaký elegantní řešení, jo? I když na tom není nic jako složitýho, ale ne každýho to hnedka jako mi napadne, jo? Kdyby tady bylo sinus x lomeno x, tak je to jasný, jo? Ale to tady není, víte, tak co s tím, jo? Tak si to tam vyrobíme, jo? Takovýhle triky jsou velmi užitečný. A mimochodem, když se naučíte takovýhle triky u limit a tak, jo, tak se vám potom ohromně budou hodit při integrování, jo? Kdy to bude jako opravdu potřeba. Tak jo, přátelé, to je z toho ranku těch limit na základní, v podstatě použití základní limity pro sinus všechno. Já vám děkuju za pozornost, víc videí na Matematikátoru, v popisu videa budou určitě nějaký odkazy na nějaký související a mějte se hezky, čau!